Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív, než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo a dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, vydáhá zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydáho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, proti tlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictví, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. Když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Střelci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašich láskovin. Já si tady domíchám kartičky a podíváme se na to, co vám přeji. Jak nahoře, tak dole. Jedno hvězdné poselství. A jeden zlatý kartopád. Tak. No,
vy sami o sobě trošičku spíte. Spíte zatímco se věci kolem vás dějí obrovskou rychlostí. Takže je docela dost možné, že v dohledné době vám přijde nějaká novinka, zpráva. Můžete to čekat, nemusíte to čekat, ale tahle karta přináší většinou věci velmi, velmi rychle. A druhého voláte svým úspěchem a svým vítězstvím, čeho jste dosáhli. Musím říct, že to není lecjaké vítězství. Je to určitě významné vítězství, které vy sami jako oceňujete ve svém srdci hodně a ten druhý to na vás má rád, jako když jste hrdí sami na sebe. To, co přinášíte, je velký pocit lásky k sobě samému, který se pak přelévá přirozeně na toho druhého. Ale druhého odháníte projevy své síly. Projevy své fyzické síly, toho, co všechno jste schopni dokázat. On o vás může mít trošičku jako obavu, víte? Tak je to myšleno. Na čem nesejde je to, jaká vzdálenost mezi vámi je, jakou měrou jste vlastně izolováni jeden od druhého a nesejde také na nějakém bohatství a pocitu spokojenosti. Ten druhý je vidět, že se oprošťuje od minulosti a od minulých vztahů a snaží se teď otevírat věcem novým, lákavějším, pro něj lákavějším, které cítí jako pravdu svého srdce. A volá vás tím, že se v jeho životě dějí velké změny. Možná vás volá i z určité potřeby, jakože by potřeboval s něčím píchnout, protože neví, jak tu svoji situaci řešit. To, co přináší, není moc, protože to může souviset třeba se ztrátou bydlení nebo třeba s nějakým rozchodem, kde majetkový vyrovnání nešlo v jeho prospěch a podobně. Takže nepřináší toho moc, řeklo by se, přináší toho méně než nic. Vás vlastně bude odhánět, ale i tím, kdyby chtěl víc. A to je zajímavé. Tím, že nemá nic, nebo je v situaci, v jaké je, tím vás láká, ale kdyby toho měl víc, tak vlastně byste od něj dali ruce pryč. A jako kdybyste si potřebovali taky sami dočistit na své straně vztah jako k hojnosti. Na čem nesejde je, jestli jste ve vztahu, jestli jste v milenectví, nesejde na tom, jestli se raduje, jestli má rád společné zábavy a podobně, jestli je společenský typ. Na tom nesejde. Společné energie jsou tady spíš energie rozchodu, to je zajímavé. Celou dobu to vypadalo jako, že... Celou dobu to vypadalo, že... A ono asi ne. To je mrzutý. Možná, že ten oblouček toho srdíčka ukazuje na to, že se s vámi jako rozchází. A že si odnáší méně než nic a pak vlastně by vás odehnal tím, že bych si ještě o něco řekl, jako z toho, co vy jste si jako vybudovali. Z Andělu hvězdného Avalonu tu máme Valiela, což je připojení vědomí, studna přání. A karta se ptá, jakou jdeš duchovní cestou? Zakládáš se ještě na bolesti? Co ti dodá vnitřní sílu? Je čas na přepojení vědomí, kvantová vlna, dračí dech, andělské pohlazení. Co se skrývá v studni přání? Tam je otázka, no, co se skrývá v té studni přání? Chcete to ještě zachránit? Nebo to chcete ukončit? A v každém případě, ale tady vidíme, že ten druhý směřuje k něčemu novému. Takže už tam asi není možnost se nějak jako spojit. Z karet jak nahoře, tak dole tady vychází karta viny. No. A matčina prsa je princip nahoře, princip dole. Opilý muž myslí napití a spojením vzniká energie černého stromu ověšeného zlatem. A syntézou je vina. Matčina prsa představují určitou jako výživu a výživu psychickou, jako kdybyste potřebovali se spojit v duchu
z prsy své matky, jako které vás vyživovaly, když jste byli malí. A princip dole opilý muž myslí na pití, ukazuje, že ve své situaci nemáte jasné vidění a není jako stabilní, že se to pod váma takhle jako vlní. A černý strom ověšený zlatem ukazuje na určitý smutek, který v tom životě je, a přesto ten smutek může být důstojný, proto ověšený tím zlatem. A ta vina mi chodí, že je jako kolektivní, že není jenom vaše, není jenom jeho, je vaše společná a je do toho zapředena jako rodina karma. U hvězdného poselství nám vychází kartička Já ti věřím. To není, že bych já vám věřil, ale z hůry vám věří. Věří, že tím projdete, že to dokážete, že to zvládnete. A z kartopáru tu máte kartičku. V této záležitosti hrají velkou roli iluze. Buď si je tvoříš ty, nebo se věci, které se k tobě dostávají, nezakládají na pravdě. Lež. A pozor na podvody. Pozor na někoho v tvé blízkosti. Vodí tě za nos. Proč ale vodíš za nos sám sebe? Nevidíš, že je všechno jinak? A pak ta karta může představovat, na čem už nesejde, i třeba nějakou milenku, milence. A to je něco, co vy potom jako nevidíte, ale vlastně už na tom nesejde, protože tady ta dynamika je jakoby spíš dynamikou rozpadu. Jde o to připojit se na to nové vědomí a uvědomit se, co ještě je uvnitř mě jako zapřání, co bych si já ještě pro svůj život představoval, co bych si přál. Tak na to se zkuste zaměřit. Dračí dech, andělské pohlazení, tam mi chodí, že jsou to už jako dvě nesouladné energie, přesto ještě spolu může něco, ještě přesto můžou spolu nějak jako vycházet. Mně nechodí, že by Valiel byl nositelem nějakých zlých jako zpráv. A přesto ten kartopád varuje před lží a před podvody, takže se máte mít na pozoru. Jenom mi chodí, abyste skutečně nesahali k té síle a k prosazování, spíš jdete cestou dohody. Tohle to mi přijde jako nefér vzhledem k té kartě, která tady je, jo, karta té viny. Přijměte díl své viny za to, co se děje, a nepranýřujte toho druhého třeba tím, že ho připravíte o všechno. Takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.